Co kdybyste při příjemné ranní procházce zažili v roce 2006 vojenskou invazi? Říkáte si, že tento muž je určitě z řad profesionálních vojáků? Nikoli. 31letý Jakub Vojkovský z Frýdku Místku je hrázným. Působí zde jako takový Ferda Mravenec v zeleném. Toto je moje pracoviště. Je to hrázný domek na konci hráze. Je to údržba, bezpečnost, kontrolní měření. Takové děvče pro všechno. Jakmile se však vrátí domů, doplní své zelené tričko o nějakou tu zátěž. Pár zbraní, zásobníků a granátů. Poté se vydá do okolních lesů bojovat. Probíhají zde totiž několikrát do měsíce hry na vojáky neboli airsoft. Pro Jakuba se akce na motivy válek ve Vietnamu staly neodmyslitelnou součástí života. Jako malí kluci jsme už běžně běhali po lese a mátili se dřevěnými meči a pruty a házeli po sobě kuličky z hliny a střelili se praky, takže já si myslím, že to je asi v každém klukovi. Od malička, no vlastně postupem času se to vyvinulo v tohle. Za začátku to bylo hlavně jenom o střílení, jsme se prostě začali zastřílet, ale časem se zjistil, že už jenom samo sobě to nestačí, že by to chtělo i něco víc. Airsoft se k nám dostal z Japonska a je velmi blízký americkému paintballu. Rozdíl je ve výzbroji, výstroji i střelivu, odlišných pravidlech a ochranných pomůckách, především očí. Ve srovnání s paintballem je ten airsoft víc o fair play, protože ta kulička to barevně neoznačí toho člověka, takže je to vloženě o tom, že ten člověk se prostě sám zvedne a sám prostě řekne, teď jsem to tady dostal. Zasažení hráči chodí teda na ty mrtvoliště, to jsou body někde v mapě. Na těchto místech se nestřílí, slouží vyloženě jenom proto, aby se tam scházeli ti lidi po zásahu. Tato zábava však není nijak laciná. Od maskačů tak plus minus 1000, pak vesta, jakých 1500, helma 1000, to je 3,5, jako ty doplňky typu vysílačka 500, náhradní zásobník 1000, takže do těch 600-2000 lezem. Že jsou pouze chlapi celý život dětmi, není vždy pravidlem. Zápalem boje se nechává uchvátit i něžné pohlaví. Dokonce i Jakubova přítelkyně podlehla nejprve samozřejmě jemu a i hned na to těmto radovánkám, které jejich vztah zocelují. Jednou jsem šla s ním a od té doby s ním chodím víceméně pravidelně. Je to v lese, je to sranda. Když jsme v nějakém tom jakože zákupu, tak mi třeba řekne, ukáže, co mám udělat, kde mám jít. Těmto replikám bojů s účastníky zcela různých věkových kategorií propadl snad každý, kdo si je zkusil. A kolik toho má fyzicky i psychicky náročné pobíhání po lese společného se skutečnou vojnou? Je to docela fyzicky náročná věc, protože se to snažíme dělat reálně, tak nosíme vlastně veškeré ty věci, které nosily skutečné jednotky, takže nosíme munici, granáty, vodu, pití, jídlo. A čím je vojenský oděv a zbraň pro dnešní muže a ženy? V mužích snad burcuje pocit zachraňovat a ochraňovat. Naopak většina žen ví, že to, co v nich muži ve zbroji vyvolávají, rozhodně není touha spasit svět. Když vidí uniformu, tak si myslím, že je to pro ně i takový, řekl bych, symbol síly a moci.